Do studiu vítám první místopředsedkyni poslaneckého klubu Věcí veřejných a také místopředsedkyni mandátového a imunitního výboru Poslanecké sněmovny Janu Drastychovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní poslankyně, proč jste dnes hlasovala proti vydání poslance Věcí veřejných Otto Chaloupky k trestnímu stíhání? Hlasovala jsem stejně jako na výboru proti jeho vydání, protože argumenty policie, tedy přesněji řečeno kvalifikace trestného činu, podle mne, ale i mých kolegů na výboru nebyla správná. A jak jste přišli na to, že máte, řekněme, silnější názor na kvalifikaci trestného činu než policie České republiky? My jsme rozhodně neřekli, že máme nějaký lepší nebo pevnější názor. Musím říct, že členy mandátového a imunitního výboru je řada právníků. Já tedy právník nejsem, ale po prostudování toho spisu, který nám policie sama poskytla, tak na základě těchto informací opravdu napříč politickým spektrem jsme došli k tomuto závěru. Bohužel já vám nemohu říct konkrétní věci, protože už tak jsme dostali, nebo respektive předsedkyně Poslanecké sněmovny dostala stížnost od pana Martince, že poslanci vyjadřují svůj vlastní názor na některé věci. Takže mám obavy z toho, aby zase nějaký dopis paní předsedkyně nepřišel. Vy jste hlasovala pro vydání poslance Davida Ratha, sociálního demokrata. Dnes jste hlasovala proti vydání Otto Chaloupky, poslance za Věci veřejné. Nevypadá to tak trochu jako malá domů? Musím říct, že každý ten případ je jiný. Zatímco poslanec Rath byl přistižen při činu a nevydávali jsme ho na žádost policie k prošetření, tak u pana Chaloupky je to žádost o vydání k trestnímu stíhání. U pana poslance Ratha už trestní stíhání jakoby započalo. Tam je ten hlavní rozdíl. A vy jste úplně stejně hlasovala pro vydání například u Víta Bárty. Ano, musím říct, že pro vydání Víta Bárty jsem hlasovala pro. Bylo to jeho přáním, chtěl se očistit. Já jsem měla taky určité pochybnosti, ale přiklonila jsem se tedy k tomu, že o to požádal. Pojďme si, prosím, možná pro větší ilustraci poslechnout, jak konkrétně dnes poslanec Otto Chaloupka svoji pozici v Poslanecké sněmovně obhajoval. Protože jsem kampaň hradil bez vědomí své manželky z našeho rodinného rozpočtu. Převod na soukromý účet by mi přivodil nutné zdlouhavé vysvětlování. Dohodli jsme se tedy s panem Vařejkou na splátkách v hotovosti. Tím jsem považoval celou věc za vyřešenou. Pan Vařejka mi předal podle dohody 2 splátky v hotovosti, 17 000 a 20 000 korun, celkem tedy 37 000 korun, a to v listopadu 2010. Paní poslankyně Drastychová, to jste vzali jako důvěryhodné vysvětlení toho, co se dělo, a usoudili jste, že není třeba vydávat pana poslance Chaloupku? Jak jsem řekla na začátku, já jsem nehlasovala proti jeho vydání na základě vyjádření, ale v souvislosti i s tím, co jsem si přečetla ve spise. Nemůžete aspoň naznačit, co jste si tam přečetla? Jak říkám, jedná se o kvalifikaci trestného činu, pro kterou byla žádost o vydání. To znamená o podezření z přijetí úplatku. Omlouvám se, ale úplně nerozumím tomu, jak si s veškerou znalostí toho, co jste dostali od policie, že jste usoudili, že bude lepší nenechat nezávislý soud rozhodnout, jestli je pan poslanec vinný nebo nevinný. Pokud se bavíme o trestném činu přijetí úplatku, tak jde o to, že policie označila, abych vám to správně vysvětlila. To bych byl rád, paní poslankyně. Pokusím se. Pan poslanec Chaloupka půjčil svému asistentovi peníze, aby mohl financovat pan asistent svou kampaň do komunální politiky. Pokud se nepletu a pamatuji si to správně, tak pan poslanec Chaloupka řekl svému asistentovi, že není s jeho prací spokojen s prací asistenta a že tudíž omezí jeho práci v Praze, ponechá si ho jako svého asistenta v kraji a bude mu dávat menší finanční ohodnocení. Což se asistentovi nelíbilo a pohrozil panu poslanci. A jenom abychom si to, paní poslankyně, ujasnili. Vy mi tady teď říkáte tu verzi, kterou dnes odříkal pan poslanec Chaloupka v Poslanecké sněmovně.
ale tak je to ve výslechu a takhle to potvrdil i jeho asistent. To znamená, že vy jste převzali roli soudce a usoudili jste, že není potřeba nechat nezávislý soud rozhodnout, jestli je správná verze onoho asistenta a nebo pana poslance. Ne, my nepřebíráme roli soudce. Úkolem mandátového a imunitního výboru je posoudit, zda to vyžádání té policie není jakoby na politickou zakázku. A vy jste usoudili, že je? My jsme vyhodnotili, že tak, jak je podána ta žádost policií, tak není pro tu kvalifikaci toho trestného činu. Teď jste říkala, že je vaším úkolem posoudit, jestli se nejedná o politické zadání. Tak se ptám, usoudili jste, že ta žádost o vydání Otto Chaloupky byla na politické zadání? Na tom nebyla shoda, ale padaly tam i takovéto názory. Tak sedíte tady teď vy, paní poslankyně Drastigová, tak vy si to myslíte? Já si to myslím. A co si konkrétně myslíte? Že to bylo na politickou zakázku. Teď, abychom si úplně správně rozuměli. To znamená, že útvar odhalování korupce a finanční kriminality dostal od nějakého politika či politické strany zakázku, aby zařízli Otto Chaloupku? To nevím. To nevím. Tady je důležité, že pan poslanec Chaloupka začal činit některé kroky ve svém regionu, co se týká dolů, a začal podávat trestní oznámení. Počkejte, paní poslankyně, vy mi říkáte, že jste přesvědčená o tom, že ta žádost o vydání Otto Chaloupky k trestnímu stíhání byla politicky motivována. A já se vás ptám, jak to víte? Na základě... Kdo politicky natlačil tento útvar pro odhalování korupce, aby požádal o vydání Otto Chaloupky? Já netuším, která konkrétní osoba. A jak víte, že to tak tedy je? No, tuším na základě toho, co jsem si přečetla v tom spisu. Je to můj osobní názor. Ale jak říkám, smíchá se tu jedno s druhým. Je to na základě, jak už jsem tady několikrát opakovala, kvalifikace trestného činu. Stejně tak, že jsem pojala podezření, že jde opravdu o politickou zakázku. Takže vy jste teď naprosto srovnána s tím, že velice důležitý policejní útvar pro odhalování korupce a finanční kriminality je politicky ovlivnitelný, protože například v tomto případě si požádal o vydání pana Chaloupky na politickou zakázku. Je to možné. Co s tím budete dělat? Já si myslím, že od toho jsou tady jiní, Ministerstvo spravedlnosti, jsou tady jiné orgány, které by měly zahájit šetření, jestli tomu opravdu tak je. Vy jste se teď tady v předsálí viděla s panem ministrem spravedlnosti Jiřím Pospíšilem, tak jste mu to řekla? Já jsem neměla čas mu něco takového říci, protože jsem přišla a on šel i hned do studia. Stejně tak, jak když vyšel ze studia, tak odešel hned pryč. Co si myslíte, že teď bude následovat? Protože Poslanecká sněmovna vás přehlasovala, to znamená, Otto Chaloupka bude vydán, nebo již je vydán. Tak co se bude dít? Vy tvrdíte, že to celé je na politickou objednávku. Co se bude dít? Bude tam standardní postup. Myslím si, že začne vyšetřování, protože zatím byla pouze žádost o vydání a teprve podle toho, co usoudí policie, zda šlo o tento trestný čin, pro který byl pan poslanec Chaloupka vydán, pak teprve bude zahájeno soudní řízení. To záleží ale na státním zástupci, jak to vyhodnotí. A to je v pořádku, ne? Ale ano. Tak tomu už vůbec nerozumím. Za to já nemůžu. No, možná jsme se to špatně vysvětlili, paní poslankyně. Vy říkáte, že šlo o politickou objednávku a teď mi tady líčíte standardní průběh, řekněme, standardního trestního řízení. Je tady standardní průběh ve chvíli, kdy pan poslanec Chaloupka byl vydán. Takhle to prostě v právním státě chodí. A čím mu bude ublíženo ve chvíli, kdy nezávislý soud prokáže či neprokáže, že je vinen nebo nevinen? Ublíženo. Já když to vezmu teďka z jeho pozice, tak v podstatě pan poslanec Chaloupka, přestože je pracovitý a snaží se ve sněmovně všechno projednávat, tak si myslím, že bude ve své práci zdržován. Bude chodit k výslechům, bude to protahováno, soudní řízení. To je pouze můj pocit, ale po zkušenostech, jak vím, jak to bylo s panem Bártou, tak si myslím, že k tomu dojde. Nehledě na to, že dneska i ve sněmovně bylo několikrát poukazováno na to, že to může být spojeno s hlasováním o důvěře vlády, s církevníma restitucema, ale to už jsme na poli spekulací a vy se mě jenom ptáte, co si myslím, jaký to bude mít důsledek pro pana poslance Chaloupku.
Tak děkuji pěkně, že jste přišla. Hezký večer. Taky vám děkuji. Hezký večer. Nashledanou.